Pavle, já vím, že jsi smutnej a že to stojí za prd. Ale jsi přece jen v práci. Nechceš ty problémy nechat za dveřma? Jo, dobrý nápad. Pavle. Pavle. Nezapomeňte nás sdílet, odebírat a dát like. Nebo se podívat na náš e-shop, kde máme 10 000 produktů, Nebo využít náš perfektní servis. který má přes 100 5hvězdičkových recenzí.